Já vás srdečně zdravím, Střelci, a vítám vás ve vašem tušiteli, což znamená jednu věc. To, že slunce vstoupilo právě teď v premiéře u tohoto pořadu do znamení Střelce, tedy 20. prosince. No a já jsem tady proto, abych udělal vhled, který vám trošičku rozšíří pohled na vaši situaci. Udělal jsem si tady nějaké poznámky k tomu, co se děje astrologicky. Pro znamení Střelce mi tam přišlo nejdůležitější, že Jupiter je ve 12. domě, což má vliv na růst v duchovní oblasti, což znamená, že jste získávali v průběhu roku vhledy. Měli jste i takové hlubší sny a děli se vám synchronicity. A pak tady byl v prvním domě Saturn, Pluto a jižní uzel, což je o přebírání odpovědnosti, o uvědomování si životních vzorců. A teď aktuálně koncem listopadu vám vstoupil Jupiter do vašeho znamení a vlastně zatmění, které je 26.12., zatmění slunce, tak to ve vás ještě posílí víc takový smysl pro nezávislost. To tam bude teď hodně silné to téma, jo? To u vás je jako osamostatnit, být nezávislý na někom, na něčem, jo? Na situacích, na lidech, na práci. Jsou to takové jakoby vnitřní vaše procesy, kterými budete procházet. Já si tady na to ještě rozložím sibylny kartičky, aby nám ty procesy se nějak víc zvědomily, jak to bude u vás vypadat. A nezávislost na názoru druhých lidí a nezávislost bude také součástí vaší, řekněme, aury, jiskry. A můžete být pro některé lidi také zajímavý. Takže se můžou ve vašem okolí vyskytnout také pochlebovači. Pozor na ně. Nezávislost je tu také hodně důležitá pro spisovatele, pro novináře, žurnalisty. Nezávislost je hodně důležitá pro ty, kteří jsou v páru už dlouho jako takoví souputníci, ani ne jako partneři, spíš jako souputníci, že tak jdou těmi svými životními cestami vedle sebe, takže tam se možná i naruší některé, řekněme, ty souputnické vzory, aby to bylo, že si odlítnu někam úplně jinam na chvíli a možná i k někomu jinému, možná, že se tady někomu rozdvojí ty cesty. Máme to tady potvrzený touhletou kartou, jo? Že se tady dojde k takovému jako odseknutí u mnoha z vás. Chodí mi spodní karta a netýká se to partnerství. Netýká se to partnerství, netýká se to ženských přátelství. Spíš je to skutečně to souputnictví, které nemá s tím ženským přátelstvím nic moc společného. Spíš to bude platit pro muže a nebo v přátelstvích s muži. Jo? A pak tady znovu máme takové to pomlouvání, což je protipol toho pochlebování. Tady vám někdo pochlebuje, ale on vám vlastně pak vleze za záda a pomlouvá vás. Takže to bude takový negativní důsledek toho, že jste nezávislí, že máte jiskru. Ne všichni samozřejmě, ne všichni s vámi takhle budou zacházet, ale je to tady hodně zmíněné a máte si jít skutečně víc svou vlastní cestou. Je to i potvrzení pro mnohé Střelce, kteří chtějí vyrazit někam do světa. A pozor, máte tady přímo svoji vlastní kartu Střelce. Jo? Takže i vyrazit někam do světa, pokud vám to teda přijde. No a já se tady už na vás naladím a podíváme se na to, co prostě vyjeví automatická kresba, co je tam pro vás za důležité téma jako ke zpracování. Jestli tam jsou nějaký bloky, tak se vykreslí i bloky. Prostě Střelci, co mají vědět. No, asi, že tady je to spojení s vyššími sférami posílené, tak mě to tady i teď docela dost drží. Takže to bude hodně o komunikaci s vyšším já. Mm.
Je tam potíž v tom uzemnit se. Chce být pořád o krok napřed a to mi v tom brání. Ten pocit, že musím být o krok napřed. Přijde mi, že je celkem jasné, co vás jako baví, co vám dělá radost. Je tady vyjasněný hodně jako vztahových poměrů, zejména co se týká vaší vnitřní rodiny, což potom se odráží v té vnější rodině. Je tady vychýlení směrem k vnitřní ženě, vnitřní muži trošičku utlačuje, ale to souvisí s tím být krok o krok napřed, jo? Že on vlastně z ní tahá jako informace. Tak dělej, pověz mi, co mám ještě udělat, jak na to, dělej, říkej. Ale ono to nejdřív nepůsobí, jako že to je nátlak, ale vlastně ve výsledku to je, jako kdybyste pořád tahali řepu. Jako kdybyste pořád tahali řepu. No to je vysilující. A vemte si, jak to je v té pohádce. Kolik lidí se musí zapojit do tahání řepy, aby ji vytáhli. A ještě kočička, a ještě pejsek, a ještě vnučka, a ještě, no, to jako, to abyste pak nezačali zapřehávat celou rodinu, jako do toho, abyste byli vy krok o krok napřed, nebo abyste měli ten pocit, že jste o krok napřed. No, to vnitřní dítě tady trošičku jako pofňukává, není to, že by schovává se trošku, jako vykukuje trošku, jako, říkám jako, že to není doslova do písmene, že by tam to dítě bylo, jo. Ono prostě jako vykukuje, jako by pofňukávalo a trošičku natahuje. No, a co? Jo, že chce zalíst pod peřinku a spinkat. Aha, proto ta radost byla taková... jako zdání klame, no. Trošku tady je vliv minulého života. Nevěsta. Podíváme se na ní. Nevěsta. Co pak nám asi řekne? No vydá ho použití symbolu nevěsta na děti. A no, výborně. Kdo všechno vám pomáhá, na koho se můžete spolehnout a kdo na vás dohlíží? To jsou otázky pro vás. Kdo všechno vám pomáhá? A to všechno mi tam chodí. Na koho se můžete spolehnout? A kdo na tebe dohlíží? No a samozřejmě už jak to píšu, tak mi chodí. No, a však na mě nikdo nedohlíží, na nikoho se spolehnout nemůžu, všechno musím odřít sám, kdo mi pomáhá, nikdo. To už je energie jako odpovídající tomu, že se druzí na vás vykašlali, protože tam nebyla vděčnost, protože jejich pomoc, jejich spolehnutí se vlastně, jakože že se na ně mohli spolehnout, bylo braný jako co? Jako úplná samozřejmost. A jestli je něco, co vás charakterizuje, tak je to, že všechno berete jako samozřejmost. Péči druhých lidí. To, že vám věnují svůj čas. Jako je tam úplně absence. Ani se mi to nechce říkat. Je tam pýcha. A
A když je tam pícha, tak co by udělal každý kartář? No. Vzal symbolon, že jo? Tak. Ale, no to se mi teda do toho nechce teď. Úplně mi to zavřelo ústa, ta energie, jakože vám nechci nic říkat ani. Že jsem jako uražený i já už. No. Jasně. Tak si to přečteme. Jupitera tady máme. Posel. Jupitera, Merkura. A převládající barvou karty posel je žlutá, barva archetypu i živlu vzduchu, barva zprostředkování a pošty. Postava na ní je stvárněním herma posla bohů, který se s lehkostí jemu vznáší, vlastní vznáší nad povrchem země, přičemž mu pomáhají křídla na helmici a sandálech. Možná je to jeden z důvodů, proč se mu jako zosobnění jedné z vnitřních osobností připisuje lehkovážnost a povrchnost. Jeho nezaujatost a nestrannost bývá často mylně považována za nedostatek zájmu a za lhostejnost. K lehkosti, nestrannosti a nezaujatosti má však Merkur závažný důvod. Aby mohl plnit svůj úkol posla a zprostředkovatele mezi lidmi navzájem, mezi lidmi a bohy, mezi nebem a zemí, nesmí se nikde vázat, nechat se ovlivnit něčím, míněním či připoutat se k nějakému místu. Ztratil by tak okamžitě schopnost věci spojovat a nebyl by již neutrálním pozorovatelem, který celkem nepředpojatě a objektivně shromažďuje informace a dojmy. Na obrazu karty právě opouští město a nechává ho za sebou, aby mohl přinést světu své poselství. Motýly jsou v tomto případě také symbolem vzduchu, sféra intelektu, ale i hry lehkosti. A kromě jiného i slov, které jsou zprávy poletující zásluhou Merkura mezi komunikujícími lidmi. Jeho křídla zrcadlí v rámci oblasti intelektu funkci různých jazyků, kterými se lidé domlouvají. Pampelišky v dolní části karty odpovídají podobným atributům jako samotný Merkur, jeho křidélka a motýly. Nechávají semínka svých do té doby sytě žlutých květů na pospas větru, aby je roznesl podle možnosti co do největších dálek. Problém. Momentálně se cítíš nespokojen se svým postavením a se situací v běžném životě, ve které se nacházíš. Považuješ ji za příliš nudnou, banální a bez hloubky. Odmítáš se identifikovat s úlohou a obsahem svého Merkura, svým negativním postojem si ho odsoudil k vyhnanství a zablokoval. A teď ti chybí jeho křídla a jeho lehkost. Podává ti pomocnou ruku a je ochoten přivést tě k vyřešení problému. Jeho poselství zní: podívej se na svou situaci s odstupem, klidně a nezainteresovaně, pak vyjádři své skutečné emoce a motivy a přehodnotě, zkus čelit skutečnosti svého bytí a problémům objektivně, věcně a neutrálně. A dost, mi chodí říct. A byla tady dost zvláštní energie celou dobu, co jsem četl tuhletu kartu. Úplný popření toho, co ta karta říká. A úplný znevážení toho, co ta kniha říká. A proto jsem řekl a dost. Protože s touhle energií já nebudu pracovat. Jestli je na druhé straně někdo, kdo shazuje informace
tímhle argumentem, že to někdo čte, tak tady na tom kanále nemusí vůbec být. Jestli tady je někdo, kdo se mnou tady musí nutně polemizovat o tom, jestli umí, neumí, jestli to dělá pro peníze, jestli to dělá proto, aby líp vypadal, tak tady nemusí být. Takže v tuhle tu chvíli si zastavte video a přejděte v klidu na jiný YouTube kanál. To je v pořádku. Nemusí se vám líbit moje práce? To je v pořádku. Můžu vás rozčilovat? To je v pořádku. Ale co v pořádku není, je posílat mi tuhletu energii a vysmívat se tomu, co dělám. To je můj YouTube kanál. A řídím se tady něčím jiným než svým vedením, svou intuicí. A je mi skutečně hodně protivný, když energie střelců teď dělá, že ji vůbec nezajímá, co v té knize stojí. Polovina z vás ani neví, o čem jsem čet. Zajímalo by mě, kdo si to pamatuje. Jistě, popřijde všechno. Až mahem. Na to jsou střelci zřejmě experti. Jako proč koukáš na tenhle YouTube kanál, když se ti nepozdává to, co dělám? Proč koukáš na tohle video? Možná bys na to měl odpovědět. Možná bereš ty informace už jako samozřejmost. Možná bereš jako samozřejmost i tu moji péči. Že tady vůbec nějaký videa točím. Že tady vůbec něco připravuju. A co? Já? Možná bereš práci všech jako samozřejmost. Bereš jako samozřejmost, že teče voda, že svítí elektřina. Že přijede autobus. Že je teplo ve vlaku. Všechno je samozřejmý, že jo? Jo, ale dělat, že se na nikoho nemůžeš spolehnout, to je výborný. Takže ono to není jenom o mně. A řekl bych, že ani já nebudu první a poslední, kdo ti řekne a dost. Jako pýcha je docela hustá energie. A jestli si nechceš jako střelec naběhnout, tak si to pěkně zpracuj do konce roku. Ah.
Protože jinak tě ta nezávislost zahubí, víš? Protože pak to nebude nezávislost. Pak to bude nafoukanost. A na nafoukaný lidi... Nevím, kdo je zvědavý. Já teda ne. Takže se vrátíme k tomu, co stojí v knížce, jo? Můžu? Už jste všichni v souladu s tím, že to můžu číst z knížky, jo? Aby se náhodou z toho někdo nevopupínkoval. Převládající barvou karty posel je žlutá. Barva archetypu i živlu vzduch. Barva zprostředkování a pošty. Postava za ní, na ní, je stvárněním Herma. Posla bohů, který se s lehkostí jemu vlastní vznáší nad povrchem země. Jo, tobě se nelíbí moje nový logo. Tak kdo má ještě s ním problém tady? Co všechno ještě musí tady to ego někoho zkonstatovat, než začne poslouchat? Co tady se chce vyjevit dneska? Zdá se, že máme na druhé straně někoho pěkně nafoukaného. A asi není zvyklý, že mu někdo věci taky řekne. Převládající barvou karty posel je žlutá, barva archetypu i živl vzduch, barva zprostředkování a pošty. Postava na ní je stvárněním Herma, posla bohů, který se s lehkostí jemu vlastní vznáší nad povrchem země, přičemž mu pomáhají křídla na helmici a sandálech. Možná je to jeden z důvodů, proč se mu jako zosobnění jedné z vnitřních osobností připisuje lehkovážnost a povrchnost. Někdo se tady cuká, ale dělám, že to nevidím, jo? Jeho nezaujatost a nestrannost bývá často mylně považována za nedostatek zájmu a za lhostejnost. K lehkosti, nestrannosti a nezaujatosti má však Merkur závažný důvod. Aby mohl plnit svůj úkol posla a zprostředkovatele mezi lidmi navzájem, mezi lidmi a bohy, mezi nebem a zemí, nesmí se nikde vázat, nechat se ovlivnit něčím míněním či připoutat se k nějakému místu. Ztratil by tak okamžitě schopnost věci spojovat a nebyl by již neutrálním pozorovatelem, který celkem nepředpojatě a objektivně shromažďuje informace a dojmy. Nevím, kdo se tam chichotá, ale to je další obrana ega. Na obrazu karty právě opouští město a nechává ho za sebou, aby mohl přinést světu své poselství. Motýly jsou v tomto případě také symbolem vzduchu, sféra intelektu, ale i hry a lehkosti. A kromě jiného i slov, které jako zprávy poletují zásluhou Merkura mezi komunikujícími lidmi. Někdo už zase neposlouchá. Zase se někdo nesoustředí. Tak má to smysl tady něco dělat? Někomu vadí ty motýly, zřejmě. To už je úlet, motýly.
Motýly jsou v tomto případě také symbolem vzduchu, sféra intelektu, ale i hry a radosti. To by někdo chtěl mít všechno radostný. A lehkosti. A kromě jiného i slov. Které jsou... No, nemám pokračovat. Tady je opravdu vidět, že střelci se chtějí jenom bavit. Ha, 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 hi, hi, hi. Jo, pohoda, jasně, klídek. Jako co děláš, co vyvádíš. Jako mám dojem, že ty motýly tady představují jinou hru a jinou lehkost než tu, kterou tam někdo na druhé straně teď jako prezentuje, jakože to je ta radost. Hra a lehkost ještě není povrchnost, nadřazenost, výsměch, uchychotávání se někomu něčemu nad něčím. No, ale zdá se, že střelci jako se chtějí chichotat, no tak se chichotejte, naběhnete si sami. A kromě jiného i slov, které jako zprávy poletují zásluhou Merkura mezi komunikujícími lidmi. Takže vy zamlčujete, nic neříkáte a pak se bavíte, že ten druhý něco neví. Bezvadný. Jeho křídla zrcadlí v rámci oblasti intelektu funkci různých jazyků, kterými se lidé domlouvají. Aha. Takže tady se vysmíváme těm, kteří mluví cizím jazykem, nebo se vrátili ze zahraničí a vysmíváme se jim, že mají přízvuk a že neumějí teda česky, jako, že se tam pokazili v tom zahraničí. Takže chytrolíni. Ještě navíc chytrolíni. Tak nevím. Je to dost silná energie. A mě to fakt nebaví. Považuješ svou situaci za příliš nudnou, banální a bez hloubky. A odmítáš se identifikovat s úlohou a obsahem svého Merkura. Svým negativním postojem, což je to, co se celou dobu snažím rozbít, si ho odsoudil k vyhnanství a zablokoval. A teď ti chybí jeho křídla a jeho lehkost. Takže vám vlastně prostě stačí ty pochlebovači. Vám prostě stačí, když vám takhle všichni mažou med kolem pusy. Jste spokojený, když vás někdo pomlouvá za zády. Ale když vám to tady takhle někdo řekne, tak se vám to nelíbí. A ještě, že tady máte dostat informaci, že byste to náhodou mohli změnit. To se vám taky moc nepozdává. Takže o co se tady vlastně radíš celou dobu stará? Nevím. Vždyť se nemusíte identifikovat s tím Merkurem, když to není váš problém. Tady to vidím zcela jasně, to není vůbec váš problém. No, tak si to pomluvte. To si omluvit můžete. Pampelšky v dolní části karty odpovídají podobným atributům jako samotný Merkur, jeho křidelka a motýly. Nechávají semínka svých do té doby sytě žlutých květů na pospas větru,
aby je roznesl podle možnosti do co největších dálek. No. Nevím. Jako někomu tady očividně vadí, že se živím tím, čím se živím. Někomu tady očividně vadí, že si za to říkám peníze. A někomu očividně vadí, že YouTube kanál je obsah zdarma. Tady prostě poskytuju celý rok. A ještě se neváhá ofrňovat na konci roku v době, kdyby měl spíš pěstovat vděčnost. Jo. Vždyť na YouTube je 52 věžců. Tímto zdravím své kolegy. No, to totiž vypadá, že se tady všichni staráme úplně jako jenom proto, že si chceme něco dokázat. Jako. A co my? Jsou tady jiný tvůrci. Zdravím ostatní YouTubery, který vytváří nějaký obsah zdarma. Zdravím blogery. Tak nevím, proč zrovna střelci s tím mají takovej problém. Jako nemáte pokoru, neumíte poděkovat za něco, neumíte se poklonit. To vypadá, že neumíte ani říct omlouvám se, když na to přijde. To byste museli vědět za co, že jo? Hustý. No jasně. To je síla, no. Duchovní pícha. Je něco hustýho. A vy si tím říkáte o pěkný malér. Jako o pěkný malér. Tady máme kartu náhlého zakončení. Je tady mrtvej pan Rohlíček. První čakra, to už není vůbec žádná vůle k životu. To už není ani o životě. Co tady je dál? Ten útlak toho vnitřního muže, jak děláte, že je všechno v pohodě, ale vlastně zneužíváte vlastně všichni okolo sebe, protože nemáte pořešený to svoje vnitřní tady. Tady máme další kartu pro smrt. Pětku mincí s hrobem. Tady máme kartu nemoci, už někde prostě vevnitř vím, že onemocním. Tady v srdce se odpoutám. Takže tohle to není, co se stane. To je, do jaký vy role teď najednou půjdete, do role ublíženého. No, teď já tady nemusím být. Aha, takže vám, když někdo něco řekne na rovinu, tak vy jdete hned do toho obětního bránka. Že vy jste ta oběť najednou. A že si to duchovně všechno omluvíte. A rychle zmizíte, pokud možno. Teď, a tady nemusím bejt, můžu odejít. No, tak to ego vás má slušně zpracovaný. Takže neschopnost, neochota přijmout kritiku od druhých lidí.
jako konstruktivní kritiku. Tady není vůbec myšleno nějakou bezúčelnou kritiku, hejtování, ne. Ale tak i tak si vlastně jako koledujete. Nikdo neříká, že vaše záměry jsou špatný. Ale motivace těch záměrů čistá teda není a to je něco, co byste si měli porovnat. Něco jako čistý záměr. Možná byste si měli zodpovědět, co je čistý záměr. Já tady k tomu můžu vzít na pomoc karty. Zkusím najít ty karty čistého záměru. Jako možná si někdo myslí, radšiž si v e-shopu nahází nějaký ceny. Jen tak z Bůh darma? Ne. Já mám tady v téhle tarotové sadě dvě karty a to jsou karty čistého záměru. Trojku holí a šestku holí. A když vykládám na cenu svých výkladů a online seminářů, vždycky vykládám od 100 Kč výš a dokud nepadne karta čistého záměru, tak vykládám a vykládám a vykládám. Právě tyhle karty rozhodují o ceně mých služeb. Protože v nich je skrytý čistý záměr a ten čistý záměr znamená, že já jsem spokojený a vydělám si na živobytí. Klienti jsou spokojení s tím, co dostávají. A vyšší moc je spokojená s tím, jak ty věci jsou, že jsou ve prospěch všech zúčastněných. Že je to v souladu s vyššími silami. Pro mě to, přátelé, třeba znamená také to, že vyrobím online seminář, stanovím cenu a nikdo si ho nekoupí. Protože to není v souladu s 90% lidí. Takže cena je taková, abych já byl spokojený, když si ten online seminář koupí jeden člověk. Kapiš to? Čistý záměr, to je něco, co byste měli začít pěstovat. A začít takhle uvažovat ve svém životě, když si říkáte o to, abyste dostali přidáno. Když žehráte, na co máte. Ctnost, integrita, upřímnost, čistota, bezúhonnost, živost, vnitřní probuzení, sebejistota, žádné kompromisy. Nový začátek, harmonie těla, ducha i duše, celistvost a vnitřní síla, která z ní plyne. Dostáváš šanci k novému začátku zcela nově, bez zatížení minulosti. Je důležité, aby tvé další záměry byly čisté a upřímné. Pak nebude stát realizaci tvých přesvědčení nic v cestě. Uvědomuješ si a vnímáš svou sílu bez potřeby užití moci. Jsi v harmonii. Vnější dění už nemůže narušit tvůj vnitřní klid. Které úkoly či situace stojí před tebou a vyžadují soustředěnou energii? Pro co chceš žít? Jaká jsou tvá přání a cíle? Otevři se novému, uvolněnému přístupu k sobě i druhým lidem. Vstupuješ znovu do hry, tentokrát už s novými přesvědčeními. Uvědomuješ si své schopnosti, svou vnitřní sílu a hluboce jim důvěřuješ. Je vždy jen na tobě, co uděláš, jak svůj potenciál využiješ. Svou sílu můžeš nesmyslně promarnit, zneužít nebo využít pro něco smysluplného. Rozhodni se pro pravost, čistotu záměru i upřímnost, nepřipust žádné kompromisy.
Věříš si? Už víš, že tě nic zvenčí nemůže ohrozit. Jsou-li tvé úmysly čisté. Zdroj tvé síly je tvá harmonie. Mám sílu a odvahu přemýšlet a vědět. Žiji, abych tvořil a uskutečňoval. Jsou-li mé záměry čisté, vždy dostanu k realizaci plnou podporu. Vítězství, úspěch a čistý záměr v této kartě. Vítězství, úspěch, odvaha k sebeuskutečnění, síla a důvěra. Vítězství v důsledku pružnosti a tvořivosti. Vítězství a úspěch jsou výsledkem tvořivého přístupu a pružnosti. On si tady snad někdo myslel, že já, potažmo někdo jiný, to sype z rukávu všechno, co? No jo, někdo si to myslel. Dostal jsem třeba i takovýhle jeden komentář, typu jak můžu vyrobit adventní kalendář pro všechny? Jako kdybych je měl dělat pro všechny znamení. Ale to už se asi někdo pomát. Doslova na zdravém rozumu, ne? A já budu dělat, že to nevidím a neslyším, ne? Vítězství a úspěch jsou výsledkem tvořivého přístupu a pružnosti. Takže by tady snad někdo taky něco začal tvořit možná. Aby přestal kritizovat druhý lidi, jak to dělají blbě, například. Uskuteční to, k čemu se chystáš. Tento okamžik slibuje úspěch. Stůj při sobě a své pravdě, otevřeně se projevuj. Záleží jen na čistotě tvých úmyslů. Vše, co podnikneš s čistými úmysly, bude vítězné. Čím dřív to vykonáš, tím jasněji zvítězíš. Pust se do toho srdcem a naplno. Čeho chceš skutečně dosáhnout? Co tě k tomu vede? Jaké jsou tvé pohnutky? Jsou tvé záměry sobecké, anebo slouží všem? Máš z něčeho strach? Nezdráhej se udělat to, co vnímáš jako správné. Podnikneš-li to s poctivými úmysly, bude tvé snažení korunováno úspěchem. Jsou-li cíle čisté, dosáhneš vítězství vždy bez námahy. To si zapamatujte. Jsou-li cíle čisté, dosáhneš vítězství vždy bez námahy. Prosazuješ-li jen svou sílu, budou se tě druzí bát, anebo tě napadnou. Vítězství by nikdy nemělo být dosaženo na úkor někoho či něčeho jiného. Je možné, že bojuješ s něčím uvnitř sebe. Svádíš vnitřní myšlenkový boj. Pak překonej strach a osvoboď se od něj. Skoncuj s odsuzováním sebe i druhých. Upust od egoistického myšlení. Raduji se ze svých úspěchů. Každá událost v mém životě mě přibližuje k mému konečnému cíli. Každé mé vítězství přináší prospěch všem zúčastněným. Mé záměry jsou čisté, poctivé a prospívají všem. Toto bych mohl takhle odrazítkovat a podepsat. Sám za sebe, ve vztahu ke své práci rozhodně. A jak to máš ty? Než začneš zase kritizovat někoho, něco. Jak to máš ty? Můžeš říct, že jsou tvoje záměry čisté, poctivé a prospívají všem? A nebo jde o to vydělat peníze, abych mohl na dovolenou?
a tamhle si dát drinčík a tamhle se nadspat kebabem. A pak někdo přijde sem, pustí si tohle video a začne mě tady pomlouvat a kritizovat. A přátelé, já reaguji jenom na energie v tomto výkladu. Nereaguji na žádný komentář, když jsem tady jeden zmiňoval. A reaguji pouze na energie tohoto tušitele. A zřejmě dostáváte v životě věci na talíři a neprojevujete za ně vděčnost, neděkujete druhým lidem dostatečně a spolíháte se ale dost na myšleně. Merkur ti pomáhá, podává pomocnou ruku a je ochoten přivést tě k vyřešení problému. Jeho poselství zní, podívej se na svou situaci s odstupem, klidně a nezainteresovaně. Takže až tady někomu dovřou emoce, tak si to může pustit znovu a jít na podstatu, o čem to teda vlastně bylo tady, jo? Zkus čelit skutečnosti svého bytí a problémům objektivně, věcně a neutrálně. Tady ne v emocích. Ale ty emoce mé jsou emoce vyhrazení, abych tady vůbec mohl udělat nějaký vhled. I kdyby byla tvá cesta jakkoliv těžká a složitá, budeš schopen potom použít Hermova křídla. Na propojení nevědomého s vědomým a pozorovat sebe sama nezaujatě, poučen a moudřejší, možná se schovývavým a šibalským úsměvem. No a pojďme se podívat na tu nevěstu. Svatební rituály práce. Symbol pomáhá očistit záměry člověka. To je zajímavý, co? Jak vám tady vypadnou dvě karty a všechny na čistý záměr. Dokáže ochránit čest těch, kteří se dostali do nesnází za všech myslitelných okolnostech kolem svatebních rituálů. My vidím nějakého střelce, který hodnotí spackanou svatbu. Možná se tady někomu líbil příběh přízraky v Umagu. Možná to je pravý ořechový si to pustit. To je totiž vlastně příběh o vás. Byla prepotentan v příbězích Umagu je o té píše, o které já tady celou dobu mluvím. Jako archetypální vhled do minulého života. Lstí si byl vlákaný do manželství, o ženu se sdělil s někým jiným. Incest, nedalo se nic dělat, musel si to přijmout. Bylo to dobrovolné, nemohl si to pochopit. Spáchal bys nejraději sebevraždu, ale věděl si, že řešení to není. Tak ses k tomu přidal. A zisk pochopení? Příležitost dělá zloděje. Věz, že jsou věci, kterým vnitřně neodoláš. Má to určitou vnitřní dynamiku, co tě prostě donutí udělat to, co ti morálka zakazuje. A tady bych teda měl takovou radu. Grožďanské mysterium říká, najdi si práci, což je mimochodem to, co vám říká i rytíř holí. Pojďme si tady udělat trošku v kartách pořádek. První čakra, druhá, třetí, čtvrtá, pátá. Vy už víte, že máte být na jiném místě, že nemáte se trvávat v tom místě, kde jste. Už vám to chodí hodně dlouho, ale nikdo z vás to ještě neudělal, že? Abyste se zvedli a něco s tím udělali. Ne, radši budete prostě nadávat, jak to tam, kde jste, je prostě blbý. Jo, dostáváte málo peněz, takže žádná vděčnost. Plus tam teda se trvávám a hraju si na mučedníka. Jo, já jsem ten ubožák, který tady prostě skomírá, prostě už nemá vůbec žádnou energii, vůbec žádnou sílu.
No, takže, milí střelci, tak laskavě vystřelte ze svého hnízda, najděte si novou práci, pokud jste v místě, kde se vám nelíbí bydlet. Tak se někam přestěhujte, ale už nežehrejte. A nebo poděkujte za to, že bydlíte v míru milovném městě, kde se třeba nestřílí. To je první věc. Druhá věc je, že na vás působí minulost. A to je tady ten kousíček. Tohle je ta vila Prepotentans Přízraků v Umagu. To je tahle ta pýcha. To je vliv minulosti. Takže já bych pro sebe Přízraky z Umagu vzal jako takovou terapii na to, co jsme tady teď právě otevřeli. Takže kdo je neslyšel, tak si je pusťte. Je to hodina a půl. Lehněte si do vany, zhasněte si a poslouchejte ten příběh. Sadím se, že polovina z vás se bude v té vaně kroutit. Jak je to nepříjemný to poslouchat. Ale něco se tím odčistí. Já to tak aspoň beru. Podívám se ještě, co by vám mohlo pomoct tady z Grožňanského mystéria. Nic. Řekl bych, že to je asi takhle všechno. Podívám se na takové shrnutí zlatým kartopádem. Tady nám vyskočila karta, dobře. Spoj se s někým, kdo ti je blízký. Vyjádři své pocity náklonosti blízkým osobám. Ujisti je o své lásce a naplň svůj život laskavostí. To je to, co máte udělat. No a já se budu těšit někdy příště.